Dobrý den. Dnes u mého třetího amatérského videa vítám hlavně holky. Jste přímo online u výroby nádherných letních tašek Old Label Navy. Tyhle tašky vyrábíme z nádherných vysokogramážových bavlněných materiálů, různé kombinaci proužek s puntíčkem, krásnýma liniema s motivy námotnickými. Tašky mají ucha ze sedlářského hovězího kruponu, které jsou ručně voskována včelím voskem s lanolinem a na tašku jsou nanitována pomocí mosazných nítků s masivníma podložkama, což zabezpečuje vysokou nosnost tašky. Uzavírají se samozřejmě zipem, jsou plošně vystužená a vypočívkovaná. Obsahují 2 kapsy a karabinku na pověšení klíčů nebo peněženky. Tyhle letní tašky Old Label Navy vyrábíme i v jiných variantách. S prodlouženou délkou uch na krásných dřevěných závěsech nebo ve variantě se snímatelným koženým popruhem s nastavitelnou délkou na nošení crossbody. Chystáme i další barevnosti, třeba modrou. Co se nám tady do takových tašek vejde? Většinou se budou používat na letní měsíce, takže flaška s pitím, ručník, osuška, plavky, objemná kozmetická taštička, brýle a ještě je tady prostor na další věci. Taštičku se vždycky zapneme, dáme na rameno a tradá léto s láskou.